kulisa 350 diváků sledovala 22. září souboj hráčů FK a Poznaňsko s Velkým Meziříčím. Domácí hráči se už v 7. minutě ujali vedení. Libor Němec zahrával standardní situaci, jeho centr si našel hlavu Martina Sehnala, který poslal míč do brány 1-0. Byla to 8. branka Sehnala v 8. utkání. Převaha domácích na hřišti dostala první ránu v 15. minutě, kdy si obránci nepohlídali Lukáše Staňka, který pohotově vyrovnal na 1-1. Blanenští hráči dále pokračovali v ohrožování soupeřovy branky, ale jejich střely nenašly svůj cíl. Soupeř hrál pozorně v obraně a využíval každé situace k protiútoku. Že se fotbal hraje na góly a ne na držení míče, potvrdil ve 31. minutě opět Staněk, který hlavičkou na vzdálenější tyč poslal svůj tým do vedení 1-2. Snaha o vyrovnání se Blanenským upřít nedala, ale úspěšného zakončení se nedočkali. Důkazem toho byla 56. minuta, kdy Čejkovu střelu vykopl z brankové čáry Lukáš Staněk. Konečnou podobu výsledku orámoval v 68. minutě Ladislav Němec po centru Staňka. Obránci mu poskytli dostatek prostoru k zakončení, kterého hostující záložník využil a zvýšil na 1-3 pro Velké Meziříčí. Tento výsledek znamená první porážku Blanska doma pod vedením trenerského dua Vašíček-Šenk. Po 23 soutěžních utkáních tak prohráli blanenští fotbalisté na domácím hřišti.